Takže čau ty lidi. A dneska si řekneme, kdo vyhrál na tomto, kdo vyhrál tohoto prostě peta, jo? Je jich tady 4 a jdeme na to. Takže zatočíme se kolem štěstí. Tak, a jsme tu. Tak, a jdeme točit. Uvidíme, co tam bude. A je tam 3. A když se podíváme. Tak, a vyhrál přes 1, 2, 3. A je to Ondrác Lama 2105. Takže tak, no. Dáme Let's Go. A ještě mu to tady pošlem na tento šurtík. Tak, rychlo. Ondrác Lama 2105. Tak. Ještě se podívám. No, už jsem ho napsal. A dáme mu teda toho. Dám ho zamklýho, aha. Tak to je jedno, tak. Free napíšeme. Pojď, já to napíšu. Tak, napsali jsme to. A co to je? Napíšeme prostě jenom fríčko. A tady čumte. Co? You can. Poslal jsem to? Ne! Šiši. To bylo jak? To bylo takto, že? Jo. Dám mu tady teda tohoto a napíšeme tady. Tak. Free. A teď, když to nepůjde, tak nevím, co uděláme. Ne. Ozvu se, až to upravím. Už to možná jde a... Hej ty, počkej, ono to možná vadí, když to mám zamklé. Kde je? Jo, já ho mám vlastně v těch nejlepších, tak. Teď už to možná půjde. Hop, hop, hop. Napíšeme free. A jestli chcete další vyhrát, tak napište do komentáře. No, někdy uděláme další soutěž. Doufám, že znám se 105, jo, zase to nešlo toto. A ukáž. A posláno. Historie, tady to je poslané, jo, když tak. Takže doufám, že se vám toto video. Doufám, že se vám to líbilo. Docela jsem dost získal, no. Tak, jestli chcete další video, tak dejte like, odběr, zvoneček. A zatím asi čus, bus, autobus. Čus.